Ráda bych tě pozvala k dalšímu živému povídání se mnou, teda k živému povídání se Zuzkou. A to na pondělí 26.10. ve 21 hodin na mém YouTube kanále Zuzana Zaharovská. Takovým tím naším prvním úvodním tématem bude tentokrát vděčnost. Za co všechno jsme vděční, proč bychom měli být vděční a co se děje, když jsme vděční, co to do našeho života přináší. Tak tím můžeme začít a pak se jako obvykle můžeme dostat i k jiným tématům pomocí chatu, který můžeš na YouTube použít. Na pravé straně na YouTube máš chat, kde můžeš diskutovat své názory, kde můžeš psát své otázky a pokud chceš položit nějaký dotaz nebo navrhnout nějaké téma anonymně, tak se podívej na můj Facebook Zuzka Zaharovská a můžeš napsat zprávu klidně i anonymně na chat na Facebooku. Tak jo, tak já se budu těšit v pondělí ve 21 hodin na mojem YouTube kanálu s tématem vděčnost. Ahoj!